Čau, já jsem Lukáš a podíváme se teďka na nějaké vybavení na snowboard. Takže jsme tady v showroomu v Meatfly a omrkneme nějaký bundy, omrkneme nějaký zavazadla. I když zavazadla vlastně teďka nepotřebujeme, ale zavazadla se vždycky hodí. Potřebuješ minimálně vak na board. A pak se podíváme na nějaké vybavení, jako jsou třeba čepice a bundy a kalhoty a termoprádlo. Takže nezapomeň koukat, teďka to bude o vybavení. Takže jdeme teďka mrknout na nějaký ty hadry. Podíváme se trošičku, aby jsme věděli, co vlastně sebou na svach. Jo? Takže dívej se, kolik tady máme krásných věcí. Prostě bundy. Tahle je trošku malá. Potom, co budeme potřebovat? Kalhoty. Jo? Tady máš nějaký vodní sloupce. Takže různý barvy. Prostě a samozřejmě nějaká mikča, jo? Musíš mít prostě pohodlíčko a i pod těma hadrama, takže nějaká mikča a když budeš štít být stylovej, tak košile, dámský trika, hele, ty dámský trika já asi zkoušet nebudu, ale určitě se taky můžeš mrknout. Hele, koukám, že tady jsou nějaký šortky, ty se budou hodit, protože to je ochrana, takže na ochranu se taky zaměříme. Podíváme se potom na nějaký stylový hadry, tohle jsou softshellový mikče, tady máš nějaký bundičky softshellový, anebo potom nějaký další vybavení, takže jo, a určitě nesmí chybět přilba, na tohle se taky mrknem, máš tady prostě potom nějaký mikči, proholky a jo, a tady toto vypadá dobře, počkej, ukáž, no tak ta softshellka vypadá super, no a pak nebo takovýhle stylový bundy s kožíškem, potřebuješ určitě něco jako ruksak, jo? Nějakej batoh, kde budeš mít prostě věci a samozřejmě musíš mít i brýle, podívej se. Takže máš tady spoustu brýlí, na který prostě se podíváš a co se bude hodit. No a určitě motorka, ta taky neuškodí, ne? Ne, tak ne, motorka ne. Ale myslím si, že nesmí chybět čepice, rozhodně pokrývka hlavy, nesmí chybět rukavice, nesmí chybět něco na obličej, nějaký šátek, no a nevím co ještě, teďka se mrkneme na to, jak to vypadá na mě, a jo, zapomněl jsem na spodní prádlo, ale vím na co myslíš, hele, spodní prádlo ti neukážu, ukážu ti termoprádlo, něco jako termoprádlo, jo, prostě potřebuješ mít termoprádlo, abys měl prostě ty vrstvy, všechny ty vrstvy, co potřebuješ mít, takže termoprádlo. No a to je tak asi zhruba všechno, takže se na to jdeme mrknout, enjoy. Jo, a jedeme. Takže já takhle, to je nápadně. Tak, pojď. Tak, přichází náš model Lukáš a má na sobě první vrstvu, termoprádlo. Důležitý je, aby hřálo, i když zvlhne. A hlavně, aby právě bralo ten pot a nevznikaly tam právě ty místa, kde ten vzduch potom dělá na plechu. Takže vlastně první vrstva hřeje, ponožky izolují a má to fungovat právě se všema dalšíma vrstvama. Tak, děkujeme. Tak ještě já k tomu řeknu, jeden záběr bude na mě, můžu? Tak tichou poholky, jo? Můžeš, jo. Takže čepka, super věc, tohle jste hodně pohodlný, tohle taky ujde a ponožky prostě top. Já to nejsi říkaj, ale to bylo lepší. Cítím se dobře. Tak, a co to Lukáš ukáže, ne teplou vrstvu, ale ochranou. Taky mít prostě důležitý mít páteř a vlastně zadní party v sejfu. takže je potřeba myslet i na to, že když přijdou nějaký páry, což většinou přijdou, tak je potřeba se chránit, aby to fungovalo. Tak, ještě.
Takže jedna z dalších důležitých věcí, co prostě musíš mít, jsou ochranné vybavení. Takže minimum, co musíš mít, jsou šortky a páteřák. Samozřejmě helmu, a to si ukážeme za chvilku, až budeme i v svrchní vrstvě. Jo, takže určitě šortky, aby se cítil dobře, i když spadneš, aby si nenábil prdel, a co se týká páteřáku, tak to nemusím ani se zdůrazňovat, prostě záda, páteř, jedna z nejdůležitějších věcí, takže jednak drží teplo a chrání před zraněním. Můžeš, je to proti větru, ale přitom to funguje, odvádí perfektně vlhkost. A vlastně pokud jako je takový sitravý počasí jak teď, tak můžeš vytáhnout prostě a chodit jenom v tom. Ochrání ti to, nezmrzneš, neprofoukneš a přitom jsi jak balonce. Přesně. Takže tahle ta mikča je fakt hodně boží, je pohodlná a jak říká Anet, tak je prostě výborně odvádí to teplo, teda výborně izoluje. Takže je fakt super, má tady tyhle prvky na ten palec. Mám to vyzkoušený prostě a cítím se v tom jak bavlnce. Takže super mikča. A určitě takovouhle mikču potřebuješ. Co ještě potřebuješ? Potřebuješ dobrou čepku. Jo, čepku, která prostě buď pod helmu, anebo když si ji sundáš, tak prostě hřejivou čepku a kalhoty. Kalhoty prostě s vodním sloupcem, vysvětlíme si za chvilku. Máme tady další kus a to je prostě bunda. Bunda je jedna z nejdůležitějších věcí. Měla by obsahovat sněžný pás, takzvaný snowcatcher, který si tímhle způsobem zapneš. Takhle. A v momentě, když spadneš, tak prostě se ti nedostane sníh na choulostivá místa, jo? Což je důležitý. Pak dobrý kapsy prostě na Walkman. Takže ano, takže na telefon, peněženku, tady prostě dáváš vždycky ski pass, jo? Abys měl vždycky po ruce. A důležitý jsou vědrací otvory, který máš jak na bundě, tak na kalhotách. Čím větší, tím lepší. A abys měl dostatečný počet kapes. Jo? Abys měl co do toho dát. Potom samozřejmě můžeš rozdělávat, zvětšovat, jo? Vyhrnovat kvůli botám. Máš tam i háček, který si to chytneš. Což je taková přesně vychytávka. Tak. Je tady taková vychytávka, takový háček do bot. Prostě zastrčíš. A na pohodku, když se to potom oblíkneš, co je třeba dobrý a málo se to říká, výrazný barvy. No? Nejezdit jenom v té černé nebo bílé, ale prostě mít na sobě výrazný barvy, aby člověk byl vidět prostě na ty sjezdovky, když se pohybuje. Chceš to něčím doplnit, Anet? Asi nejdůležitější věc je vodní sloupec, který to vlastně jako kdyby parametry, tak musí to být voděodolný a musí to být taky provizní, jo, aby zároveň tě to chránilo, ale přitom to dýchalo. Přesně. Takže pro fajnšmekry máme vlastně 30, což je vlastně 30-metrový vodní sloupec, že to fakt prostě vydrží všecko a můžeš prostě jít od rána do večera. A i v dešti? A i v dešti, vydrží to i den dešti. Ale potom vlastně ta prodyšnost, aby se potom prostě neupotil, tak to musí mít taky nějaký parametry a doproti sobě. Takže tady ta desítka je úplně optimální. Mhm, super. A to je bágo a pořádná ochrana hlavy. Takže v prvé řadě je potřeba myslet prostě, že hlava je nejdůležitější a musíme ji taky chránit. Takže pořádnou helmu, pořádně ať sedí, je variabilní, takže si ji každý může přizpůsobit jak chce, aby správně dýchala, aby měla samozřejmě nějaký parametry, co se týká ochrany nárazu. Záleží prostě, jaká barvička vám sedí, ale nejdůležitější je prostě mít. A k tomu brýle. Potřeba zmínit, že vybírat prostě podle počasí a podle toho, vlastně, co od nich očekáváte. Ta barevnost není jenom na parádu. A k tomu taky vybírat věci, nebo vzít si sebou věci, které budete prostě potom potřebovat. Takže abyste měli rukavice, určitě někomu sedí palčáky, někomu sedí klasika, záleží na vás.
a taky pořádný bagel, který vydrží, i když si ustelete, ale přitom se do toho vleze všechno potřebné. A taky kukla vychytávka v poslední doby. A když nechcete vypadat úplně, když vám ta helma úplně nesedí, tak si můžete takhle zamaskovat a být v teple a stylově oblečený. Takže ještě jednou já to zhrnu. Rukavky měly by prostě umět viset takhle na té ruce. Pojistný, nějaký šňůrky, kvalita prostě, aby to bylo minimálně kůže, nepromokne. Potom máš tady takovýhle stylový nákrčník, který si můžeš dát přes helmu a i když ta helma třeba ti nesluší a musíš umýt kvůli bezpečnosti, tak seš najednou cool, seš prostě in a frajer nebo frajerka. Jo, je to unisex, jo, to znamená, není to zprostý slovo, ale unisex znamená jakože pro chlapa i ženskou, jo? Pro holku a kluka. Tady máš brýle, takže už jsme si o nich něco řekli na začátku, takže na styl. Helma by měla mít nějaký ty větráky, jo? Aby ses mohl nastavit. Větrací otvory a dobrou pojistnou sponu. Tady tímhle způsobem, aby si to mohl zapnout a cítit se prostě v komfortu. Jo? Takže tohle je vybavení, tady to máš všechno a můžeš vyrazit na sjezdovku. Hele, je z čeho vybírat, tady si prostě vždycky vybereš, jo? A Beachfly je super, protože jedna dělá kvalitní věci a zároveň za dobrý prachy. Takže pro začátek a určitě to nejlepší a pak si to stejně budeš kupovat furt jako já. Takže enjoy! Tak, tady je naše modelka Anet. Podívejte se, jak jí to sluším. Na sobě má super termotriko, krásnej flisovej nákrčník, stylovej, čepici a brýle. Jak se v tom cítíš? Boží, vypadám hezky, stylově a teple. Super. Takže aj holky prostě se můžou oblíct od Midflye od hlavy až k patě.